Staré se dělat jenom uděláš videa a dneska si tam u Build Battle a chci vám ukázat své skilly na stavení v Minecraftu. Tak jdeme na to. Takže připojíme se vlastně na nějaký server, což je třeba tady ta trojka. Tak, výborně, já jsem tady asi jenom ještě trošku snížím takhle to. Tak kolik tu nás? Je tu nás 8, takže už je to v pohodě, by se to měl spustit. Tak kolik mám FPS, jo už. A doufám, to asi takhle lagovat nebude. Takže jdeme na to. Konečně jsem zprovoznil svůj počítač, akorát tu mám teďka shader. Ono to nejde moc vidět, ale ten shader, já jsem to pošel, tak vyhlazuje vlastně textury. Já jsem si ho měl vypnout, akorát jsem na to zapomněl, takže musíme trochu překonat toho, že to budou taky mikrolagy. Úplně to výkon nepočítač není, ale musíme se s tím smířit, no. Začínáme za 6 vteřin. Určitě vidíte, jak jsem dobrý stavitel. Tak, co máme? Kobliha. OK, tak jdeme stavit kobliha. Tak kobliha, počkat, to je... Já nevím, z jakého bloku to postavit. Takhle a uděláme, já nevím, jakou bychom mohli udělat. Takovouhle... Asi jo, tak nějak. Tak uděláme zase základ, prostě koblihu. Nějak takovou, aby byla jako vyprostřebá díra. No, takhle. Takhle to mohlo. Tak já takhle ještě obestavím. Doufám, jo. Já jsem ten shader měl vypnout, to bude asi video na draka. Ale to hodně lepší než minule, jo. A to jsem zrovna ještě byl na singlu. Tak. Takhle jako, že to přetýká, jako přetýkačka. Takhle. Ne, takhle. A vzadu to bude normální. No udělám jednu koblihu, protože stejně bych tuto. Ale chci dělat, nemám rád, když jakoby někde udělá, prostě, že tam udělá takový to pohlaví, víte co myslím, taky prostě, když tak tady to máte napsané, já to říkat nebudu. Já myslím, že víte, co tady dohrajete Build Battle. Jinak určitě víte, na jakém serveru jsem, je to vlastně Gameroof server. A určitě i budete i v popisku i nějaké informace. Proč jsem natáčel dlouho videa, je to z důvodu, protože jsem mi rozbil ještě ten počítač, který jsem natáčel předtím. A no nerozbil jsem, mně se vlastně nešel nějak internet, nevím čím to bylo, ale prostě jsem to, a když už jsem to zprovoznil včera, ale včera jsem to zprovoznil asi v 10 hodin večer, tak jsem si řekl, že dneska už natočím video. Tak já teďka přemýšlím, jak tam dát takový tu ozdobu, víte, že by tam vstupují taky ty černý ty. A to zatím nechám a udělám další. Jaký jsou ještě? Tak my máme, nevím, jestli to máte i vy nikdy, ale my máme takovou růžovou. Jo. Tak udělám další. Koblihu. Takhle. Tak výborně. Jo, ještě bych vlastně, když už takhle stavím, tak vlastně chci říct informace o mně, jak to se bude vyvíjet všechno. Chci natáčet různé trollingy. Můžu vám říct, jako jaké prostě trollování jakoby kidů, děcek, i když sám jsem děcka, to je jedno úplně. Ale prostě to chci jako zkusit. A možná mi napíšete, že kopíruju, což je pravda. Protože mě to strašně baví, jako by někoho troly. Já jsem to zkoušel dřív, ale já jsem měl vlastně ty lagy, takže to bylo trochu na prd. Takže jsem se na to vykašla předtím. No. Ale takže bych chtěl točit jako trollingy, prostě jak trolit děti a tak. Není to, že jakoby mi vadili, to ne, ale že jakoby taky jako, jak oni teďka některý Minecraft tak nějak, nebo prostě do různé hry. Tak my jsme vlastně třeba byli venku, ale to už jenom prostě to, jako hrajte si, to už je na vás, jako. Já se vám do toho motat fakt nechci, ale bude to docela švanda. Teď tak mi můžete do komentářů napsat nějaký, jakoby, třeba Skypey na nějaký děcka. Bylo to trapný, ne, nepište mi radši nic. Já jsem se do toho sakra teďka zamotal, já jsem to ani nechtěl říkat, sakra. No, tak dál. Tak,
chtěl bych natáčet i různé, jakoby prostě minihry s kámošema a tak. A nejenom Minecraft, budu natáčet i jiné hry, jako je třeba Internet, Rust, CSGO, nebo já nevím co ještě. Nevím, co ještě bych tak mohl pak natáčet. Ale doufám, že jestli bude se vám to líbit. Jinak vám chci hrozně moc poděkovat, vůbec jsem netušil. Žádný dislike u žádného videa. Doufám, že jsem také na to nekoukal, ale myslím, že žádný dislike. I u toho. Já podívej jsem viděl, jak bude několik dislikeů u toho videa, jak jsem dělal ty některé věci, které nevíte o Minecraftu. To chci ještě nereuploadnout a říct vám víc věcí. A asi natáčet různé glitche z Minecraftu, protože jsem tam strašně glitchů. Jestli hrajete třeba na server Stylecraft a víte, jak tam jsou ty klíče, super klíče, od super truhle, jak se to jmenuje, nevím. Tak já vím, taky glitch, ale za který můžete být zabanováni. Ale je to glitch, který vám vlastně pomůže, abyste ty klíče měli třeba z jednoho stack. Už jsem to jednou zkoušel, už jsem to jednou chtěl vyzkoušet, jakoby, ale s videem už. Ale jak jsem se k tomu nedopídil, tak doufám, že si mi uděláte radost, hodíte pár lajků, tak bych byl rád. A já tu kecám o tom, jak si víte povšimnout, tak mám strašně málo času, ale když mám ještě půl hodiny, tak si furt říkám vždycky, ještě času. Půl hodiny, co jsem to asi řekl? Já jsem řekl půl hodiny, co? Takže jestli budete chtít takovýhle glitche, je to stejné jako třeba u GTAčka, jaký ty glitche, prostě money glitch a tak bych to udělal takhle v Minecraftu. Jestli to budete chtít, tak se naházejte určitě nějaký počet lajků a napište pozitivní komentář. A samozřejmě, jestli chcete, tak samozřejmě napište do komentářů. Tak jdeme hodnotit. Jo, tohle jsem taky už dělal jednou, když jsme stavili koblihu. Kulatý. Hodnotím furt akorát ok, good, nebo tady ty. Awesome dávám fakt jenom, když je to hezký. Ok. Já jsem druhý, super. Tak a oni většinou, jak málo lidí, ne? Tady jsme tady jenom 4, když tady bylo víc, ne? A jak se mi to pošlo, tady to mi dává 8. No to poznáte, že oni to vlastně většinou drží v ruce. Co tady je napsaný? Kobliha. To zase spíš nějaký kolo, ale tak nevím. Já nechci jako dát good. Nevím, dám ok. Já jsem mohl dát good. Já jsem takový prostě, že se nerozhodnu. Teďka fakt nevím, jako. Na to panáčka, tak dám good, no. Stejně ta kobliha je hezká, jako. Aha, ten panáček, ok, tak dám good. Teďka jsem možná tak jako vyhrál tady ten. Já jsem rovnou čtvrtý, úplně poslední. Což je super. Já úplně vím, že tady ty spolu asi volají, nebo nevím. Ale jdeme na další hru. Tím je vlastně nějaká hra, kde jsou nějaký víc hráčů, to je třeba ta 7, protože tady už jsou víc hráčů, takže ta hra vlastně už startuje. Doufám, že nebudete slyšet tu nějaký, jakoby, že foukám do toho mikrofonu, protože ho docela dost pusy. A mám přes ní ještě takovou tu malitonovou sračku. Ne, prostě taky to, aby to utlumilo zvuk. Akorát to už jsem sehnal někde z šuflete. Jsem to našel a tak doufám, že to bude fungovat nějak dobře. Jestli tam možná tam uslyšíte trošku. Já jsem to předtím zkoušel a trošku se na toho foukal to mikrofon, ale jako nezaznamenal jsem tam jako hluk. Tak jako doufám to. A teďka vlastně, no tak nějak tak, no. Tak další informace, co bych chtěl říct, co budu zase natáčet, tak budou nějaké určitě mapy, což bude jako třeba například nějaké parkoury, nějaké prostě survival games a tak. Jo, já jsem řekl, jak teďka něco to. A tak máme když takhle dárek, jo. Takže bych chtěl i dělat prostě nějaké minihry, prostě parkour mapy. Já se vždycky s tom ztrácím, už teď mi omluvejte v tom, že já se vždycky ztrácím v tom, co říkám. Tak doufám, že mi to omluvíte. Tak, ale my se teďka máme stavit tady to dárek a já vím, jak to nějak postavit. Dáte to postavit dobře. Říká spruce, jo. Nějak postavit ten dárek a udělám takhle strom. Nevím, jak vysoký.
Takhle. Jinak mám texture pack Fateful, nemám se dělat 128 x 128 a shader mám teď nějaký blbej, což je nějaký Podcomsk High Resolution, ale chtěl bych i používat resource pack, teda shader na Zeus Ultra, nebo aspoň Medium. Protože ty jsou taky super, taky dobrý, se mi strašně líbí ty Zeus a to. Takže a samozřejmě, že můžu natáčet i různé návody. Nebyl to jediný návod, co jsem natočil na to Agario, což měl velký počet lajků. Ale určitě vám budu natáčet i víc těch. Takhle jakoby těch návodů. Jako například ten, jak si třeba dá ten Zeus, teda Zeus shader a nějaké mody prostě do Minecraftu a tak. Já myslím, že jestli to budete zase chtít, tak určitě napište. Je to jenom na vás, jako já vás to nenutím, ale budu to asi natáčet určitě, protože by mě to hodně bavilo. Natáčet takhle takovýhle návody, protože mě ty návody jako docela dost baví natáčet. A teďka jsem tu postavil nějaký strom vánoční a pod tím dám dárky. I když ten strom je taková jakoby... Já takhle ještě dám listě takhle ze spoda nějak. A to není jako rovný. Tak výborně, udělám první dárky. Nějaký. Se omlouvám. Tak, výborně. Takhle si dám, to se to bude mašle jako vždycky. A já si budu mít i jako ten... Jako by ty ozdoby na Vánoce. Jestli víte, co myslím. Já myslím, že víte. Tak, takhle dám jeden dárek. Jo, ty dárky by mohly být super. Wow, jako dneska se jako ve videu překonávám, vždycky jako postavím jako docela blbost, ale docela teďka mi to jde. Určitě, jestli se vám to bude stavění líbit, tak mi napište. Určitě můžete dát i jakoby, můžete napsat, jestli byste chtěli hrát se mnou, není problém. My to jakoby můžeme hrát klidně, nějaká parta, nebo prostě jenom. Já vím, strašně se tomu zamotávám, já vždycky chci něco říct, jako, a vždycky se tomu zamotávám, takže to mi omluvte, ale tak jestli u tamtoho minulého videa, kdy jsem mlel úplný kraviny, až ti to tam bylo úplně na prd, tak a dali jste tam docela dost dobrý lajky. Tak já si myslím, že nebude problém odpustit mi tady to. Já myslím, že jo. Tak, já jsem se v tom ztratil. Doufám, že to tak nebude vadit. Že se prostě v tom ztrácím. Já vždycky jako jsem takový natěšený, že už konečně natáčím. A ono vždycky prd. Tak, já teďka dělám ozdoby takový. Tak a nahoře udělám hvězdu. Zkusím udělat hvězdu teda. Nebo kříž. Tak ještě mě napadlo, když mám ten čas, tak takhle. Snow. Já hraju na angličtinu. Nevím, ne, to jsem nechtěl, jsem mi vzal kouli. Tak to ne, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl tohle. Tak, já jsem říkal, že hraju na angličtinu, protože se mi to hraje líp než v té češtině. Nevím, jak někdo může hrát jakoby v češtině. Ale tak OK, tak když chcou, tak chcou, že jo. Je mi to jedno, ale mně to přijde víc ta hra jakoby originálnější, když hrajete v té angličtině. Protože když máte češtinu, tak tam nejsou ani ty písma jakoby hranatý, protože kostičkovaný. A to jako se mi moc nelíbí, radši, ale když už je to vlastně kostičkovaná hra, tak už radši mít kostičkovaný i všechno. Tak, výborně, já teďka dělám takhle. Sníh na tom stromě je tak trošku zasněžený. A ještě mi tak napadá, jestli tady vezmu třeba pár ozdob ještě. Je tady vlastně všechny skoro. Takhle, že vysí ještě ze zdola. Takhle a takhle. Tak ještě asi pak dáme jednu hru a ukončím to asi. Určitě zkusím ještě dneska, protože ještě mám docela čas a nemám už jako skoro co dělat, tak ještě možná zkusím někoho skontaktovat, nějaký kámoši na Skype, jestli byste se mnou nezahráli něco a nezatočil bych to, anebo bych rovnou je vytrhnul.
Já myslím, že by to možná šlo. A tady ještě můžu nahat takhle sníh, ale jsem si dal pozor na čas, protože mě to pak přehodí přeci. Určitě do toho hrajete tak, když takhle klikáte na všímáte si na čas, tak vám to vlastně teďka přepne na. Třeba mi to se na ten superpoop. A tohle. A už nemám. Tak. A pak už tam jakoby dám ten blok superpoop třeba 2x nebo párkrát prostě. A pak to vypadá hrozně. Tak, tak, máme tu dárky 2, to je jsem dal good. Tohle to je dárek, dám good, bude dál good, protože jako splnili to. I když jako já si vždycky dostanu vždycky, jaký, oni vždycky udělají hodně lidí, dělá prostě ten jakoby jeden objekt a já si vždycky, aby to nebylo tak suchý, tak to udělám víckrát jako třeba tady ten. A nebo to udělám, jakoby, že tam, jak jsem to prostě dárek, tak jsem dělal víc dárků, ještě k tomu strom, že jako Vánoce, chápete. Prostě aby to nebylo suchý a stejně vždycky prohraju. Protože mi to, vidíte, to je přesně to, co jsem mluvil. Já dám ok, protože nevím, proč je tady, to je přesně to, on tady dělal listy a najednou se mu to přeplo a udělal tady to na to, ovsem, jako, je to takhle. To je teďka já. Tak si kouknu, co drží v ruce. No vidíte, pup. Tady ten měl epic nebo co, ale on to nevím, vidíte, má pup nebo co. Oni většinou jako vydávají prostě mi dávají super pup, aby vyhráli. Ale je to jenom u některých. A ještě co děje vlastně na Build Battle je to, že když jako se jim to prostě nelíbí, nevylíbí to, co mají stavět, tak vždycky udělají prostě něco z prostýho. Což se mi prostě nelíbí. A vždycky k tomu někdo dával prostě epic, já to taky někdy dám epic, protože to je jakoby prostě sranda, že jo. Ale jako většinou tomu se dává super poop. Tak, já už tu teďka kecám a věnujem se, teďka už se budu věnovat hře, když tak mě něco napadne, tak ještě něco řeknu. Tak, tomu jsem dal ok, protože to je jakoby prostě jako švédská vleka mi přijde. OK, to není dárek. I když to vypadá, já tomu dám pup a je to jenom z důvodu, protože tady jsou TNTčka a hnedka mi to připomíná TNTčko. OK, takže dám pup, protože je to dárek, není to TNTčko a nevím, co má TNTčko společný s dárkem. Tak to je good, i když to není úplně dokonalý, ale tak jako dělal to dobře, mašle, tohle úplně typický dárek, kreslený. Tak už budeme vítěz, ne? Jo, tak víte, zase jsem nevyhrál, alebo jsem ne, já jsem byl první. Ono vám to tamhle napíše you Beckham, tu, já vám to zoomnu a tamhle vidíte, tady to Cortis, tak jsem byl 36. Tady, vidíte, prostě 36, 26 a 26, byl jsem první s tím, akorát on, asi se nevím proč, ale vždycky to zaznamená je. To se mi stává docela ale často, že jsem první s někým a vždycky se ohodnotí jenom tam ten, kde on vyhrál. Takže a tady vlastně pod tím vám to píše you Beckham a prostě vám to napíše, kolikrát jste. I když vlastně já se na to koukám, tak nebudu tam spíš nd jako second. A já bych mě tam nebyl tam být jako furt jakoby první, a neměl to být tam nd, to mají trochu chybu, ne? Jestli se tam teda nepletu, já musím být, že druhý jako second. A měl by tam být 2 a nd second, myslím. Ale nechci se tam rejpat radši, než je mě zajít, ale myslím, že tam má být second. I když u ostatních čísel, já jsem napsal 3 tečky, nevím proč, tak by to mělo být normálně toho, jo, ale nevím, teda jestli to nekončí na to dvojku, trojku a tohle. Nebudu to řešit, ale myslím, že to má být second, ale nechci tu hrát na chytrýho. Tak poslední stavba, co tu uděláme, je bazén. A ještě to tady nesnáším je, když někdo udělá vlastně stromy a ono to vždycky přelítne tady tam. A ještě zase je tady takový srandovní, je tady ta gamerová hlava. What? Mě to. Gamerová hlava, jak jste mohli vidět. A je to tam super. Tak, já už tu stavě už se budu věnovat jenom tomu, už nebudu vám říkat nějaké vyšší informace. Máme dělat bazén a vůbec nevím, jak mám dělat bazén, protože ten bazén, jakoby spíš dělám rád do země, ale udělám dvojitej a udělám jakoby kruhovej bazén. Když to bude šišatý bazén, ale OK. Takhle, ne, takhle ne, ale takhle, jaj. Ale tady ten vnitřek, tyjo, to nebudem, to musím dělat takhle. Udělám normálně jednolitý, nebude vadit, jo, stejně jako,
Jenom vám chci ukázat prostě, že jako nechci se vychvalovat, že stavit umím, ale jako já myslím, že mi to je úplně jako nejhůř nejde, ale že mi to jde. Ty jste mě asi nepochopili, ale OK. Tak, než tam dám vodu, takže tam dám vodu, protože než tam dám vodu, pak na ní zapomenu a bude to zbytečný. Ten Fightful jsem ještě neviděl vodu, tyjo. Ten Fightful nemám ani dlouho a ještě jak hraju na serveru, nehraju jako single. Nevím, jestli to je, myslím, že tím Fatefulem, protože on je to 128x128, takže on to jakoby vyhlauzuje úplně ty textury. Ale někdy to je takový úplně přehnaný, úplně mi myslím, že třeba voda, nebo to vypadá jak kreslený. Já si to jako změním do příště. Co omlouvám ještě. Tak já teďka jsem chtěl dělat ty schůdky, ale jak bych udělal schůdky? Já bych je udělal tady nějak. Takhle a takhle. Udělal bych je dvojitý možná. A ještě bych tam dal, nevím co teďka. Něco bílýho, ale takhle zábradlí, to ne? Jo, už vím. Bílý sklo, ale ne jestli to plný, anebo to. Dáme ne. OK, dámy a pánové, vyhodilo mě to za nějaký time out. Já jsem se asi dlouho nehýbal, nevím co tím to bylo. Ale tak OK, tak normálně mám Minecraft, tady máte iPinu. Já se asi pro dnešek s váma budu loučit, protože mě to vykoplo, já se vám omlouvám za to, že mě to vykoplo. Nevím co to bylo, asi jsem se dlouho nehýbal, ale zkusím ještě dneska natočit video. A já se s váma loučím a mějte se nádherně a čau. Určitě dajte lajky, komentujte a odebírejte a sdílejte to mezi svým kamarádem. A co jsem vám řekl v tom videu, vlastně teďka to nebudu už zmiňovat, tak určitě potom napište, jestli to chcete nebo ne. Já se s vámi loučím a čau.